Na Polaru zase váří k vaším službám dva kuchaři. Kdo koštuje, ví jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Volej svoji robu, chystej zapisník, či si pažravy a nebo labužník. S námi zmala zrobíš kurde hostinu pro šefa i pro tchyňu. Dobrý den, vám přejeme všem příznivcům dobrého jídla. Dobrý den, milí hladoví. A dneska vám připravíme, aby jsme ten hlad zahnali, chlebovou polévku a jak zpívali naše buřinky, bramborové placky se švestkama, které kdysi pekla moje máma. To se zhrál ještě v uhláku na Horníka, to už si ani nepamatuješ. To už moc ne, ale přejdeme k vaření. Dneska moc času nad tím nestrávíte, pochutnáte si, moc neutratíte, bude to super. Tož pojďme na to, ne? Je před výplatama. Naši kuchaři Mirek Horák a Tomáš Smoček nám tentokrát uvaří hned dva recepty ze soutěže Jak šmakuje Moravskoslezsko. Když nevíte, co s tvrdým chlebem, uvařte si chlebovou polévku a k ní jako hlavní jídlo můžete tentokrát vyzkoušet třeba švestkový bramborák. První recept do soutěže poslala Anna Koláčková, ten druhý pak Česlava Lukaštíková. Takže začínáme. 2 litry vývaru. Vemte kosti od řezníka, než by je měl zaplatit do kafilérky, tak ať je vám dá. Potom 1 vajíčko, šťastné slepky z prajské, co ze zubla monterpáku. Potom tam dáme sádlo, doporučuji. 0,5 kg tvrdého chleba. 0,5 litra mléka. Trošku kmínu. Můžeme je nadrtit potom v moždíři. Trošku soli. Samozřejmě česnek nesmí chybět. Žádný čínský, bánovský. A teda přejdeme k druhému jídlu, to je, jak jsem zpíval, ty bramborové placky se švestkama, řekni číslo do 3. 2. 1, 2. Budeš strouhat zemáky, zas to vyšlo na tebe. Takže kvalitní zemáky, kvalitní švestky, buď čerstvé nebo kompotované, 2 vajíčka, špetka mouky nebo hrstka mouky. Důležitý je samozřejmě trošku soli a důležitý je samozřejmě olej, ten musíte mít nahřátý, tak jak ho máme my, a ten se rozetře po pekáči, jak tam budeme vylévat to bramborákové těsto. Takže pojďme na to. Takže Tomíku, jdem na tu polévku. Dej tam trochu vývaru. Tak, ať se ten chlebík má v čem rozpustit. A teď přes noc rozmačkaný chleba. Tak, trošku rozmačkneme, až z toho jde voda pryč. Ať jde ta voda pryč, ať tam zůstane jenom ten vývar. Chlebem nikdy nic neskazíte, je výborný na zaušťování guláše nebo čehokoliv. Tak, ještě tam přidej hrst. A necháme ho rozvařit. A pojď fedrovat ty zemáky. Když jsi to vybral tím losem, a hoď tady z toho měkkého, to přehoď na to hrubší. Vždycky je dobré, když ten bramborák má 2 druhy toho těsta. Jedno na hrubším a jedno na tenším struhadle. Jeden kusek tam můžeš nechat, ať je to vidět, že je to handmade, že jsme to nedělali z prášku, ne? A dáváme do zemáku. Trošku mouky. Máme tam 2 lžičky. Nejsou moc vodnaté, takže žádné slévání nemusí být. Trošku špetku soli. Možná ještě trochu. Méně soli, více chutí, jak já říkám. Vajíčka od šťastné slepky z prajské. Vždycky trošku rozbit ten žloutek, ať se nám to dobře rozmíchá v tom těstíčku. Můžeš to udělat ručo, kurně. Můžu, že? Jasné. To je nejlepší robot na světě. Tak, pěkně. Ještě bych tam přidal ty mouky, jak už vidíte, máme, tu konzistenci. Jo, tak. No zase ne, moc, ať to nemáme pak gumové. No, no, ať to není. Musí to být vyvážené a přiměřené, jak říkal Jan Werich. Tím teplým olejíčkem, nebojím se toho. Plech jsme si taky rozehřáli. Jo, plech je taky rozehřátý. Nafoluj to tam. Tak, ručo, to roztahni pěkně. Už mám na to chuť.
To bude mňamka. Nemusí to být uhlazené, jo? No, dáme to tam, aby to bylo vidět. Jak když to dělala stařenka a měla větší dioptrie jak já. Takže tak to tam nafrčíme. Jak by řekli havíři, je to veliká škoda. Ty švestek měly být tekuté. A já to tam buchnu tak, ať je to pořádně. A když dáváte kompotované, tak vůbec není na škodu tam šupnout pěkně trochu toho nálevu z toho kompota. Tak a můžeme a teď to na tom upéct pěkně do červená nebo do zlatova. Bude to vonět, bude to krásné, nádherné, uvidíte sami. A budeme pokračovat té polévce. Takže musíme tam přidat sádla. Měli jsme tam špikové kosti v tom vývaru a ty špikové kosti, to je velice zdravá záležitost a dovede to léčit střevní stěny, ten špik. Opomíjená, roky opomíjená, ale zase se k tomu vracíme. Trošku kmínu, můžeme zase v moždíři trošku rozdrtit, anebo dát už přímo drcený. Já bych tam strouhl i trochu pepřa, a i v této fázi. Tak, jak to má rád. A prosím vás, podle chuti si dejte mléka. Takže buchni tam toho mléka. Tak, promíchávat pěkně. Super. Stačí, přidej na intenzitě. A rozkvedláme to vajíčko. Jak vidíte, náklady 0, nic. A všecko je to doma. Tak, zase roztrhnou to žloutečko. Tak. A šup ho tam. Už mám na to chuť. A krásně voní. A ještě ten česnek tam šupneme. Dáme trošku rozvařit a pak ještě česnekem, aby to nebylo hodně do česnečky, tak opravdu toho česneku radši pomeň. A ono se to snoubí s tím kmínem a ten ocásek, ta chuť, jenom tak bude taková jemňunka, taková, aby vynikla spíš ta chlebovinka a to mlíko tomu dá tu jemnost. Spíš bych ještě potom to viděl, že to dozdobíme a dochutíme bylinkou ze zahrádky nebo z truhlíku. Super, je to. Gotové. Vážení krajané, k té polévce, která tady tak nádherně voní a která je rychle připravená, musím říct, že je to tradiční jídlo, havířské jídlo, které bylo vždycky po ruce a nikdy nesklamalo. Ochutnejte, líbí se mi, že ta hospodyně ji dovedla uvařit za pár minut a vlastně z ničeho a přidáte tam pár bylinek a máte opravdu kvalitní, hodně dobrou polévku a polévka je grunt, jak se vždycky říkalo. A potom k tomu druhému receptu na ten švestkový bramborák, tak ten bych nechtěl vůbec komentovat, ale chci vám přečíst, co krásného nám napsala ta autorka toho příběhu. Dovolte, abych citoval. O receptu. Neznám chutnější oběd, který voní domovem. Když si naše děti měli přát, co chtějí u stařky k obědu, pokaždé to byl štrik se slivkami. Stejně tak všichni naši známí z Čech a ze zahraničí se vždy těší, jak si u nás na švestkovém placku dobře pochutnají. Tento pokrm umí i zázraky, sebevětší trápení je hned menší. Stačí nasát tu nádhernou vůni. Nejlépe chutná s šálkem zrnkové kávy nebo úplně obyčejné melty. Co k tomu říct? To je přece krásné. Takže Tomášek servíruje chlebovou polévku. Vždycky na vyhřátý talíř, aby nám polévka nechládla. K této polévce je dobré vejce v jakékoliv formě. Já vám ukážu dneska s Tomáškem vychytávku. My máme vajíčko, které jsme uvařili na 62 stupňů, 6 minut.
Pak jsme ho prudce schladili, dali jsme ho do klasického trojobalu a toto vajíčko má tu zvláštnost, jak uvidíte, že má krásně tekutý žloutek. Vidíte, jak s ním nádherně pracuju. Dám ho do té polévečky. Má to fantastickou výbornou chuť. Potom vemu pár špenátových listů, ale stačí, jemně je promnu, stačí to, co máte na zahrádce. Podívejte, jak máte krásné, nádherné a zdravé jídlo pro svoje děti, pro svoje blížní. Nevařte z prášku. Vařte, jak šmakuje Moravskoslezsko. Tak, Tomáša prozradila do předku vůně. A musím říct, že to voní lepší jak slivovica. Jo? Vzpomněl jsem si hned na babičku a na trnkobraní a na to, jak jsme vařívávali švestkové povidla u zahrádkářů v těch velikých hrncoch, co mají to míšadlo. Takže tento recept je fantastický, protože si sladíme život. Pořádně to pocukruji. Jo? A já ještě doporučuji jako vychytávku, tak když máte dobré domácí povidla, tak pěkně to tak ještě si přisladit. A je to mňamka, zvlášť tady ty rohy, ty dobře upečené, tak ty mají úplně jinou chuť, než tady ten vláčný krásný střed. A uvědomte si, že jsme to udělali ze zemňáků. Za pár chvílek, fajné jídlo. Chlebová polévka. Večer namočíme do studené vody tvrdý chleb a necháme jej přes noc namočený. Ráno rozmočený chleb vymačkáme pokud možno tak, aby v chlebu zůstalo co nejméně vody. Vymačkaný chleb rozdrobíme, vložíme do hrnce, zalijeme vývarem a necháme 30 minut zvolna vařit. Pak přidáme tuk, kmín, zalijeme mlékem a krátce povaříme. Když je polévka dobře provařená, nalijeme rozkvedlané vejce, které necháme v polévce srazit. Dochutíme solí, pepřem a je to. Švestkový bramborák. Nastrouhané brambory smícháme s hladkou moukou, solí a vejci. Do pekáče dáme rostlinný olej a rozehřeme jej v troubě. Až je olej rozehřátý, jako ke smažení, dáme na něj bramborové těsto, poklademe půlkami švestek a pečeme do červena. Takže si dáme tu chlebovou polévku. Tady máme tu vychytávku, podívejte, je to vajíčko usmažené, vidíte, jak je krásné. Dávám té polévce úplně zvláštní, fantastickou chuť. Voní to nádherně. Excelentní. Vařte, stojí to pár haléřů a je to strašně moc dobré. A teď vyzkouším ten bramborák se švestkama, co měly být ve slivovici původně. A ještě si to líznu. Těma povidlama. Vláčné, krásné těsto. Perfektní chuť. Přísně vzato je jen jeden druh knih, který zvětšuje štěstí na zemi. No a to jsou kuchařské knihy. A mezi ně patří Naše kuchařka s vašima receptama. A tož tak. A příště si uvaříme lovecké závitky. Z jeleňa, co vběhl hajnému Kolandovi do rany. Každý Francouz, každý Ital, co do kraja k nám zavítal, obdivuje, jak šmakuje Moravskoslezsko. Suši šneky ani přiminejme, z tého, co máš doma, zázrak zrobíme. Ze naší brožury si navážíš i ty fajné speciality.